Jste připravený? Mhm. Tak můžeme, Vašíku. Tak sedni si. Byl jeden pán, ten kozla měl, velice si, s ním rozuměl, měl ho moc rád, opravdu moc, hladil mu fous, na dobrou noc, jednoho dne se kozel svět, rudé tričko, pánovi snět, když to poříkl jako... No tak spíjte teďka dohromady, jo? Když to pán vřel, zazval jeje, svázal kozla, na koleje, zapískal vlak, kozel vstavaj, to je má smrt, mečel, jak tak mečel, vykašlal pak, rudé tričko, čím stopnul vlak, na. Super, děkuju.